No, ještě kousek. A chyť se toho špagátu, natáhni nohy. Dej je před sebe, udělej opičku, když chceš v půlce. Ale opičku udělám, až budu dole. Já se prostě, já nevím, mám pocit, že musím z toho jako jednou. Ne, nemusíš, to máš jenom pocit. No právě, že. Tak tu polovinu už zvládneš, ne? Ale jo. Už se odráz. Tak takhle. Umáně. To. Ze mě něco bude. Já to cítím. To jo. Já jsem si myslel, že jsem ukecanej, ale ty tomu vévodíš. Já vždycky, když jsem ve stresu, musím mluvit. Mě to pak ještě jako ujišťuje, že jsem furt naživu, víš? Ale co já dělám? Tak už se odpínky, když už jsi dole, tady už se ti nemůže nic stát. No to jo. Metr nad zemí. To já vždycky vidím, nemůže se ti nic stát. Pak jsi mrtvej. Já jsem skoro